Toužíte po klidném a příjemném bydlení 20 minut od centra Prahy? Hledáte místo s výbornou dopravní dostupností, kvalitními službami a zároveň s přírodou na dosah? To vše vám může nabídnout developerský projekt Velký Buštěhrad. Projekt je inspirován holandským stylem bydlení a nabízí rodinné domy i byty v dokonalém prostředí plném zeleně a s krásnými výhledy. V těsné blízkosti projektu Velký Buštěhrad se nachází park Ořešín, který spravuje město Buštěhrad a poskytuje bezpečné zázemí pro dětské hry i procházky. Součástí tohoto odpočinkového místa bude i nově vybudované dětské hřiště. Domy jsou navržené v energeticky úsporném standardu a jsou rozvržené tak, aby bylo možné ze zahrádky vyjít přímo do parku. Vnitřní i venkovní uspořádání je promyšleno do nejmenších detailů a splňuje dnešní náročné požadavky klientů na moderní bydlení. Projekt Velký Buštěhrad je místem, které zajistí váš spokojený život. Místem, kde navážete nová přátelství a kde si vaše děti dostatečně užijí přírody ve společnosti svých kamarádů. Třípatrové rodinné domy jsou ideální pro početnější rodiny. Přijďte se podívat, jak se vám u nás bude bydlet.